Vážení přátelé, čeká nás další mise za ty zatracené Barbarosáky. A tentokrát tu budeme mít misi, jak už jsem předestřel na konci minulé epizody, kde budeme útočit z Finska, protože 31. července 1941. A v roce 1939 zimní válka znamenala, že Finsko bylo zamčeno v boji za přežití, protože na ní zaútočil Sovětský svaz. Finům se podařilo Sovětům způsobit takové ztráty, jako Sověti platili tak moc za každý metr země, že nakonec se dokázalo, že dokázali se domluvit na nějakém příměří nebo na nějakou shodu. Ale obsah toho příměří byl tvrdý, protože takřka pětina finské populace musela opustit své domovy v Karelii. Když viděli příležitost získat ztracená území, Finové se přidali ke německému útoku na Sovětský svaz. 17 zatracených kol, ale spíš mě děsí fakt, že budu mít finské jednotky, budeme bojovat. Aha. Finští myslivci, proč ne? Tady samozřejmě ještě ten úvodní popisek, ale ten já bohužel teď už nemám, protože jsem, že jo, jsme se dívali minule na tu misi. Tady ty tři, jako je jasný, že musím útočit tady na středu, kde jsou moje jednotky silné. Případně zde. Koukám, že dorazí nějaký nákladáček. V prvé řadě uděláme toto. Jasně, tam jsou dvě jednotky. Ještě tady máme toto a ještě tady žádný není, jasně, protože tady jdeme po železnici. Ukáž, jak to tady je. Aha. Tady dáme dva. A to z toho důvodu, že budu tady útočit. Mě trochu děsí tady toto. Ale to je naše. Ukáž, jak to tady vypadá. Když dám raz, dva, tři. Tak jediné, co nepokryje tahle jednotka. A tady to pokryje. Tak to dáme takto. Jaké máme, jo, čtvrtá divize nebo H, co to je? To se nedozvím, možná tady. AK. Jo, asi armádní sbor, že? Armeija Kunta. Sakra, jediný, co umím říct finsky, je boah. A perkele. Takže to není příliš dobré. To se objeví tady, to velitelství, nebo tady. Není tady nic, co by bylo jako bonusy k historii. Jenom nějakou prestiž, nějaké elitnější jednotky a 20 zásob, předpokládám. Dobrá, mám tady něco? Nemám tady nic. Finská pechota, německá pechota, dobře. Aha, to je kavalerie sice, ale... Proč ne? Ztratili sice zkušenosti, ale... Počkej, já mám vlastně hodně málo prestiže, abych měl tím trochu šetřit. Dobře, a dvojka. Ta je na jihu, ta nic taky nemá. A ani nemůžu koupit tu finskou pěchotu, aha. Dobrá, no tak... Myslím jediný, co koupím, že bych koupil jednoho Štuga. Ano, Artinu. Ale Štug přidává i útok. Já jim koupím Štuga. To je jediný, co koupím. Jediný. Co je toto? To neznám. Jo, to jsou ty security units. Ano, to tak daleko ještě nejsem. Aha. Je dobrý, že Finové člověče mají to hodně zkušený, ty velitelství, nebo hodně pokročilý, což znamená, že mají hodně z těch schopností. 17 kol. Prvním cílem je Istmus v 9. kole, jasně, tady přijdou Sovětům nic nepřijde. Semka bychom se měli nějakým způsobem probojovat.
Však to mají. Oni tady mají železnici, jasně, takže kdybych se dostal sem. Počkat, háčko je hexy, že? Jo. Semka. A semka. A nebo obecně jo, co mám? Průzkum a... Jo. Víte, co jsem si mohl postavit a neudělal jsem to? Pontonový mosty, ale zase si říkám, že ono svým způsobem tady asi toho není moc co stavět. A nebo samozřejmě oversupply jsem mohl udělat. Tak dáme toto. 0,2. A nebo že bych ještě se vyloženě jenom tady pokusil dostat. Jo, to až tady, jasně, rozumím. Ale to zase tak nevadí. Protože ty půjdeš sem a ty půjdeš sem. Tady my to nějak neřešíme, co vy, vy jste odříznutí. Sakra, ale přece ti Rusové musí mít hodně jednotek. Mně přijde zvláštní, že moc sovětských jednotek zatím nevidím. To mě znervózňuje velice významným způsobem. Taky vím, že žádným posily nepřijdou Sovětům. Což mě znervózňuje ještě víc. To jsou ti kluci se Štugem. Velice dobré, velice solidní. No, ale tak naštěstí jenom supreslí. Tak, vy už máte zas... Tady není co zas... Dobrá, tak já ustoupím s těma finama. Co je to, toto esko? Sisi? Jo, Special Forces. Jednička, dvojka. Já se jenom tak posunu. To je asi artil. Ale můžu udělat aspoň toto. Jasně. Vy asi půjdete po téhle cestě. O, tady takhle už je to asi vyřešený, že? Posunem tě? Otazník? Mohl bych. Tak, a co se týká tady, tady bych to potřeboval velice rychle jako nějakým způsobem... propojit. Vy máte co? Artillery, škoda. Tady bych asi byl nerad, kdybych... Počkej, to je most? To je most, ten bych mohl zničit. Protože ty zásoby stejně tečou odsuď. Je to tak. Takže mě vlastně ten most vůbec netrápí. Ale vlastně já neovládám tady toto. Můžu na to zahrát kartičku? Počkej, já bych vlastně mohl zahrát toto. Zničit most nebo zničit dva nákladňáky z nepřátelského zásobovacího toho. Jím to teče tady, má. Jo. Nula dva, jo.
ještě mám dva nálety. Proč já debil to dělám, když vím, že jsou v lese? Sakra, škoda. Ti inženýři, vole, chcíplí. Já vím, že to je tam napsaný, ale my se jako tady. Ale tam... Ne, necháme to takhle? Si jo, ale ti inženýři prostě pleskli sebou, jak úplní... Aha, aha. Já už to vidím, já budu honit Sověty, vole, ve Finsku. Já už to vidím. Ale to, že chci plití inženýři, to mě docela štve. Tak, díky čemu ti jsou odřízlí. Jo, a i teoreticky můžu tady, jo. To jste vy, tak já to dám k vám. Jo, a rovnou můžu používat toto, jo. Aha. Tak vím, že tady někde bude. Jasně. Akorát tahle jednotka je docela silná, to nevím, člověče. Jo, já jsem měl, aha, já jsem to měl na celý, ty dva nálety jsem měl na celý, aha, na celý ten. To dám znovu. Takže jsme tam, kde jsme skončili, jediná změna asi je, že tady jsem dal čtyřkovej a tady jedničkovej. Tahle jednotka nemá zásoby, což je jako teda jako docela štve, ale důležitější je, tady mám to HQ. Vy jste tady všichni, jo, no tak asi dává logiku vás dát sem. Tak. Co máte? Oh! Oh! Máte nějakou artilerii a máte průzkum. Tak dáme to takhle. Dáme to takhle. No tak to se bude tady útočit daleko lépe teď. Počkám jedno kolo. Možná, no tady není zásoba. Tady jediný co, tak ti ustoupili z toho důvodu, že jsem dal suppressing fire. A to je to všechno v tuto chvíli. Takže takhle, bum, čau. Ty běž taky do kelu. Můžu? Můžu. Jedna retreat 70%, risknu to. No tak se mi to nevyplatilo, nevadí. Tady už asi zasobování nebude, co? O, třeba bych... Ještě jeden nákladáček by se mi hodil. Let's do this shit. Joink. Uvidíte, jak o něj přijdu. Čau. Radši zůstanu takhle. Tak, tohle je naše. Kam on utek? Tak jako by bylo by krásné postupovat dál, že jo? Tady jsme ho zahnali. Myslíš, že tady budou? Ještě furt jo, jo. Tak zahyň. Ještě vole... Sisi.
Císařovna se na nás usmívá. No a co tu? Asi zatím nic velkého, že? Počkáme to další kolo. Asi jo. Tenhle scénář na to, že má 17 kol, tak je dobrý v tom, že je rychlej, protože máme málo jednotek, očividně v obě strany. Čau. No, až na to, chlapče, ty nevíš, že se na tebe řítí finská pomsta. A, co? Buuuu. Tak, a teďka. Joink. Joink. Ty uděláš... Neuděláš. Protože už na to nemám bodíky. Nevadí, uděláš joink. Jedna jedna, vážně? Ale zahnání do rohu, takže dobrý. Příští kolo jsou v čoudu. Teď si možná lituju toho, že jsem to tady takhle udělal. Tak nevadí. Kde jsou ti Rusové? Jo, dobrý. Děkuju. Já se jenom modlím, že tady se nenachází nějaký Rus, který by mi to sebral. Vážně? Počkej, a jak to? Teď tady byly zásoby, ale no tady nejsou. O tom si tady myslím svoje. A najednou tady jsou. Ano, protože jsme to propojili. No tak takhle, no dobře. Nic moc teda zásobování, ale... Ono se to zlepší časem. Tak, a teďka tady, pozor. Finská pomsta. Jedna jedna, aha, no tak čekal jsem trochu víc. Ty máš co? Jo, ty máš na tu Artinu, že bych tady počkal to jedno kolo. Rovnou toho využiju. Tam je to dobrý, tady se to vyřeší. Jasně, tady bych měl postupovat asi s váma. Takže další kolo. To už bude mít nákladáček, takže ho hned dám. Jo, tak toho se nebojím. No, vy jste neměli zásoby. Jak je to možné, že jste neměli zásoby, vzhledem k tomu, že tam máte všude nákladňáky? Možná asi stáli někde blbě. Jo, ale koho? Jo, tady vás dvou. Ale to je jedno, hele, ti jsou hotoví. Takže Viktua. Prestiž? Jo, takhle. Aha, tak už chápu. No tak. Dvě kola bez zásobování. No tak co vám mám na to říct? No tak si stoupni si sem prostě, no. Rád bych tě uzavřel, ale... Že bych trochu vystrčil růžky. Mám jich tady hodně. Tak ty máš tu artilerii, takže udělej. Bum. O! Dva jedna. Já tady potřebuji počkat na tyhle jednotky, ale že se stalo toto, mě docela vytáčí. A chtěl jsem někde dávat asi tady, že? Akorát tady nikde dát nemůžu. Bylo by to minus jedna. Jak to? Protože jsou v bažině. 4-0. Že
že bych si pomohl trochu. Protože v Petrozavodsku předpokládám, že bude stát jednotka a tam má být až v 15. kole, tak to je v pohodě. Co svír, musím jít spíš dolů, jo. Musím jít spíš směrem k sovětským hranicím, takže joink. Zkusme nálet. Jo, bomba. Taky no retreat. 1-2, no. No právě, Pepičku. Tady, kdybych postavil nákladák, tak mi to, bych si to musel pokrýt. Ale zase tím pádem bych se mohl zbavit tohohle. Takže já to udělám. A tohle mě štve docela, na nic nenadělám. Tady je to všechno v pohodě. Jediný snad, co bych mohl... A nemohl. Že bych vyměnil tyhle dvě jednotky. Tuhle s touhle bych strašně rád pohnul. Ale bojím se, že by mi tady tenhle... Dobře, a co kdybych udělal? Toto. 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 Pak nepřijdu o ten most. Jasně, spousta Rusů proti mě vyletěla. Které můžu obklíčit. Jsem vlastně ty nákladňáky mohl zrušit rovnou, že? Jasně, velitelství teďka nemá, ale to se přesune. Sem. Ježišmarja, on tam ne... Sem? Děkuju. Ty nákladňáky jsem mohl zrušit rovnou, ale tady to můžu obklíčit. Už pomaličku, polehoučku. Co tady? 0-2. A ty? 1-2. Finové... Padá mě, mohl bych ty kuličky dát ještě rovnou? Žádný ztráty zkušeností očividně nejsou, takže dobrý. To asi bylo myšleno, že jako dorazili posily, nebo jak bych to řekl. Přidám takový no retreat, tyjo. Ach, zrovna recon chcípne. Že tady taky je vychcípané. To nevím, jestli není riskantní. Nula dva. Dobře, a co kdybych ještě udělal? Bong. Takže tahle jednotka je zkušená. Víš co, pro jistotu, protože Sovětům nevěřím ani nos mezi očima. Samozřejmě cílem je dostat se ideálně co nejrychleji sem. Ty nemáš zásoby? No aha, nemáš, no, to uznal. Čekej. Tady někde mají být. Tady jsou. Až tak daleko ustoupit, až se jim podaří ustoupit? Jedno kolo bez zásob snad přežijou. To je tady toto, že? Tam se nedostanem, to je škoda. To ale nevadí, protože já budu postupovat dolů. Čau.
Tady toto budu muset teďka dost posílit příští kolo. Takže tam se zdržím jedno kolo, to je trochu chyba, ale snad mě to nebude stát moc. Au. To jsem nečekal. Je to dost blízko sebe. To je pravda. Vy jste teda jedno kolo bez zásobování, ale to nevadí. Protože teď se to zase doplní. Ježiš, jako vážně? Já to musím zničit tady tohohle blbečka. Vifič. Tak. Tady furt nejsou zásoby. Šmankote. Okay, ty máš 28,5 a ty máš jenom 28, tak. Aha, tak dobrý, no, tak jsme přišli o ten recon, o ten průzkum. Nula, fuck jo. Mi teď stoupne sem určitě. Vsadím se, že by si tam chtěl stoupnout. To jsou z toho druhého HQ, to je trochu blbý. Takhle by to šlo. Tady dokud se nezbavím tohoto, tak jako tady nic nevymyslím. Aspoň, že jsme se z nich zbavili. Tady jsem se vším už asi pohnul, že? Příští kolo už budeš mít zásoby, neboj. Nejlepší vám je doplním. Že bychom šli odvážně dál, to ne. Vy taky budete mít zásoby, nebojte se. A počkej, nákladňáky. Jako mohl bych ten nákladňák posunout. Příští kolo by se to tady spojilo, snad. Můžu ho postavit sem? Můžu. Prostě takhle a posunu tady tyhle dva nákladňáky, nebo respektive zbavím se jich. To si děláš srandu. To snad nemyslíš vážně, až taková kvalitní ruská jednotka. Do prčic. Jo, inženýři se vrátili, to je dobře. Akorát nevím, kdo je měl. Jsi vy? Vy ne? Tak engineering... Jo, ne inženýři, ale toto, jo. Akorát tahle jednotka je v... Sýpni. 28, no tak já nevím, tak ještě zkusme.
No, akorát má jednu kuličku, jo. To úplně nepůsobí dobře. A ještě budou bez zásob, si děláš srandu. Takhle, no. Ať to tam fakt jakože teče, jo. Mě to teda přeruší. Ale to já snad přežiju. Když nemusel by, hele. Devátý kolo, ještě dvě kola, a kdeže mám být? Jo, aha, no, tak tam se moc rychle nedostanu teda. Můžeš ty útočit sem? Nemůžeš. Overrun! Se zbavíš. No retreat, to je trochu blbý. Ale snad to půjde. Co tady? Už nemáš zásoby. Nech třeba využít tuhle jednotku. Strašně moc. Dobře, já se přestanu bát. A něco udělám. Konečně. Co tady? Tady už máme zásoby. Jo, tady jsem to vyto, takže tady to můžu. No, a ještě to tam nechám. A nejprve si zjistím, jestli já můžu. To je sice lákavé, ale myslím si, že by to nic neznamenalo. Nebo že bych to zkusil. Ty brďo, tak ti se supresli jak svině. Já o to přijdu. Já o to, Pepí, nepřijdu. Dobře, moje jediné šance, jediná šance je, že bych se tam nějakým způsobem prorval. A nebo takto. Třeba tam nedojde. Třeba tam díky tomu těm dvěma jednotkám nepřijde. Doufám. No, tak teď si budu hodně velkým způsobem držet palec. Zatím to vypadá nadějně. O můj bože, já jsem to přežil. No a když už jsem tu. Můžeš ten most rovnou opravit, dvojko. Nebo ne, spíš čtyřka, to bude lepší čtyřka. Aha, ona to nemá. Ona tam nedošáhne, děláš si srandu.
To je blbé, no. To necháme takhle, jak to je. Jo, počkej. Musím to tam nechat, protože HQ. Protože dnes je holka u starýho růžičky. Sorry, Finové. O! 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 Holy moly! Co jsem získal díky tomu? Sisi. Komu dáme Sisi? Tak asi těmhle, protože ti budou bojovat víc. Jsou to Finové? Jsou. Prostě stoupni si na to. A není průšvih. Neočekávám tady žádný odpor, takže z toho důvodu jdu tímto způsobem. Co tu? Tu bažina, ale já doufám, jo ne, doufám špatně. Ale jedno kolo to přežiješ, nehledě na to... Aha, počkej. No, teď už ne. A to nevadí, tak já jsem už přesunul, takže mám smůlu. Tak jako tak, no to je skvělý. Tak tam už se dolů nedostanu, ale to nevadí. Vyrpuji je kde? Sakra vůbec. Jo, to je toto. Tady je blbý, že nemůžu pohnout s nima. To mě trochu mrzí. Ale tady to vypadá pozitivně. Já myslím, že dobrý. Dejte mi moment, já si odskočím. Nuže. jsem připraven. Ten tady stojí v pohodě. Ježišmarja, vy dostanete naloží, no dobrá. Sisi čeká. Tady to necháme. Jo a vlastně tady jsem nic nevymyslel, že? Takže, nebo je to další kolo už? Ne, nic jsem nevymyslel. Tady ani nic nevymyslím jako moc, jako nálet, nevím jestli mi pomůže. Dobře, můžou tyhle jednotky útočit? Můžou. Tak já to riskuju. Super, jeden sup. Ale tady přijdu o ty inženýry. Jo, vy máte no retreat, ale přečište aspoň o to NKVD. 0-2, no, tak snad. No, tak lepší než nic hádám. Jo, mám dva nákladňáky, co s nima? Moc nevím, kam je dát. Jestli vůbec někam. Dáme takhle aspoň. Jo, já vím, ten jeden si nechám. Mhm. Tam bohužel se nedostanu, no. Ty brďo, hele, sověc. Ale abych mohl postavit pontonovej, ne? Tady? Mohl bych. Budu si ho bránit. 0-2 beru. Och, tak
to jsem čekal víc teda. Jsem si postavil pontonový a vlastně ten můžu... A už nemůžu. Dobře, už vím co s tím dalším nákladňákem. Ty teda nemáš tady zásoby, ale to se vyřeší. Protože hele, dáme... Jo, ty nemáš oversupply, no nevadí. Tak blízko a tak daleko, co? Tam bohužel jsem most postavit nemohl. Tady to asi prorvu už vyloženě, protože potřebuju. City in ruins, ale jo, dobrý, lol. Čau, vlastně tady nějak hodně furt. Se mi nelíbí úplně, ale aspoň, že to město je v ruinách. Mám to forcenout. Zkusím to, asi jo. Jo, dobrý. A pojď, přejdi to, prosím tě. Skvěle. A díky tomu mám i tenhle most. Ty brďo, to vyšlo líp, než jsem chtěl. Fuck you, Russians. Tady nic nevymyslím. Ty útočit totiž nemůžeš. Ale mohl bych vymyslet... Toto. Toto. Víš, abych to tady měl jako možnost víc těch útoků. Vy, sorry kluci, ale vy jste skončili. Tady se nám objevují Rusové. Joink, to já vím. Počkej, ten most je vlastně zničený. Co jsi si? 0-1, jo. Ale tady bych mohl udělat toto. 1-1 furt. Tak aspoň takhle. 0-1, no, ale retreat 50% zkusme. Jo. Zahnali jsme je. By se mi hodila jednotka sem. Tady budu se postavit pontonový most. Nebo, a ještě lepší, opravit tenhle most. A to jsou zelenáči. Dobře, no. V příštím kole mám být tu, v dalším kole budu tu. Takže tady by to snad mělo být v pohodě už. I... Proč ne, že? Asi jo. Teď jsem se vyděsil, že nenatáčím, ale naštěstí dobrý. Jasně. Ten utekl. No to mi nevadí, já opravím ten druhý most. Teda doufám, že to půjde. Jako vážně? No co jsem si myslel, že? Vlastně ne, počkej, nemusíš. Tady je jednotka. Ty... Nic nevidím tu, ale uděláš bum tarata bum. Ještě uděláš ťuk. Tak. Aspoň malinko je oslabil. I co vy tady? Ti mě nezajímají, protože ti chcípnou. A že bych to urychlil si? No ať si ani moc ne, co? Jo, vy tady nemáte...
Máte. Všechno je v pořádku. HQ taky nebude vadit, protože HQ se posune. Co s váma tady? Má cenu to brute force note? Asi ani ne, co? Bude lepší si počkat to jedno kolo. No a co tady? Můžu opravit ten most schválně? Můžu. Akorát oni mi ho zničí, určitě příští kolo. Já to risk... No počkej, víš co? Kavalerie je rychlejší, hele. Jsem, no ale hele, příští kolo vlastně tady můžu někde určitě postavit taky zásoby. Ale oni je dostanou, doufám teda, uvidíme. 0202. Tak ještě do nich ťukni. Co s váma? Co s váma, Kefalín, no. 0-1. 3-0. Tady myslím, že je jako relativně OK. Tady se postavím, aby oni mi nepřešli ten most. Biby, ryby, kikiriky. Když bych rozbil toto. Jo, stačí jedničková jenom tady, protože tady mám toto. Takže další kolo. To mě netrápí. Oni asi stojí na tom bodě, který mám dobít, že? Maria. Au. Ale předpokládám, že to má být toto, kam se mám dostat. Cože? Jako vážně? Tak. A to, že jsou tam Sověti zakopání, mě netrápí. Sice za to mám jenom 25 prestiže. Můžu, jo. A už vás asi zničím. Tak a co tady s váma? A teoreticky vás můžu ještě jedno kolo nechat vycukat. Asi bych měl, že? Tím mě trochu mrzí, že jsou tak cíplí. A nebo že bych... Oni nejsou zakopaní. Zkusme to. Jo, ale mají no retreat, to je blbý, no. Ty kokso, zase se mi stala věc, že já kliknu na jednotku, dám ten tady ten, fainty check, kliknu a on zautočí normálně, what the fuck? Hm. To neumím klikat, nebo co, ty vogo? Tak jsi jasnej. 1-1, jo. Jo, tak ty jsi úplně jasnej.
Přes most nemůžu, to je docela blbý. Ale můžu toto. Au. Ale nevadí. 3-0. Tak schválně. To jsou hulváti, oni to tam fakt mají ty jednotky. Nemůžu to dělat nějak líp. Si píš, že nemůžu. A když bych vylepšil ten stávající. No, to je asi lepší. To bude lepší, takhle to udělat. A když už jsem v tom, možná jako udělám takhle. Ale tady je blbý toto, no. Akorát jsou teďka bez zásob, tak snad good. By se hodilo teď docela. Na příští kolo. Ještě někdo něco? Full list. Jo. Taky nic. Je potřeba jenom výpury, což je v pohodě. Tady to držím a tady myslím, že Sověti nic nevymyslí. Toto potřebuju. Snad. To mě netrápí tam, že si vylepšuješ jednotky, já už tam ani moc útočit nehodlám. Dobře, toto mě trochu děsí. Au. A řekl jsem si o to sám. Oh, jsem tam, ale trošku jako jsem to brute forcenul docela, no. Ty seš taky od tam, tak proč to tě nemůžu doplnit? No to je jedno, zkusíme to příští kolo. Ty mě nezajímáš. Ty mě taky nezajímáš. Tak tady pozbíráme odpad sovětský. To by šlo. Zásobování tady máme úplně krásné, takže tady je to v pohodě na jihu už. A teďka tady sever. Já vlastně nemůžu útočit tudyma, že? A on je tady určitě odřízne. Myslel jsem si to, přiznám se. Už je daleko? Není. Máš tuga. Fňuk. Třeba retreat, ne? No, třeba taky ne. Tady by bylo dobrý, kdyby jsi retreatnul. Tak ale mohl jsi. Je moment. Možná by bylo lepší udělat něco...
takového. A něco... Už nemůžu, sakra, škoda. Ale nevadí. Víte co, tady budu mít pontonový most, díky tomu to budu moct přejít. On možná si teda touhle jednotkou se pohne, anebo ustoupí, to se uvidí. Teoreticky mohl bych zajít sem. Ten pontonový most by neměl být schopen zničit, si myslím já teda. Nákladňáky mám, ale to mě netrápí teď. Teď se musím nahoře vypořádat s rusama. Ok, HQ zdrhlo. Skvěle. A ty val dál. Takhle. S tím je to teče po železnici, tím pádem oni jsou bez zásob. Vy máte štuga. Jako vážně? Vy fič. Špatně. Sem. Sem. A teď ještě, no teoreticky ne, ale... Skoro jo. Jak je to tady se zásobama? Tam už nejsou. To je blbý. Já vím, že na pětku, ale mohli bychom dělat výjimku. Sakrblé. No dobře, ale když dám nákladák sem. A no, to nezrušit nemůžu. Teď co, tady ještě počkám jedno kolo. Akorát potřebuji dvě kola, abych se dostal sem, no nevím. Jako, že by tady... Jasně, no, ještě jedna jednotka tam stojí, to je blbý. Že vlastně jediný, co mě děje, vlastně, dobře, to je 50 prestiže. A tady se dostanu příští kolo. Takže v tomhle ohledu je to dobrý. A jo, ještě tady dole bych mohl vyřešit. Jo, v prvé řadě. Vyfič? Což je? Říkám vyfič. Tady mám docela zvězňu, což je sympatické. Akorát se nemůžu... No tady pozbírám. Děkuji, děkuji Sověti, vážím si toho. To, že mi tady blokujou jako tihle stragglers tu železnici, to, toho nehodlám komentovat. Ale jinak tady zásobování je. Takže vlastně jediný problém je tady, sem se asi nedostanu. I když ten je tam bez zásob, to by mohlo vyjít. Já už je v čoudu. Tam zrušil nákladáček. To je tvůj problém. Tak a valíme kupředu. Ice HQ. I když... Jasně, kdybych tady toto měl, tak jsem víc v pohodě. Sakra, vás bych třeba vyměnit, no nevadí. A Svir River už mám 25. Jo, tady furt nejsou ty zásoby. Potřebuju toto. Hotovo? Hotovo.
teď šupenzí. No příští kolo se tam nedostanu, to je jasný poměrně. Ale zvítězili jsme, čoče, měl jsem z toho docela obavy. Jo, v HQ, gratuluju. Tak, já vím, tady jsme trochu v čoudu, ale hele, už je to vyřešeno. My jsme tady úplně v čoudu, super. Takže se radši vrátíme takhle k zásobám. A vás aspoň dodělám. Jako vážně. Tady bych mohl, jenom protože aha, tak nemůžu, no dobře. A co tady nahoře? Čtyři nula, dva nula, To asi nemá cenu pokoušet, co? Nějakou jednotku tam nedostanu. Tady nevím, jestli náhodou nemůžou být nějaký jednotky. Takže já myslím, že to ukončíme, to nemá cenu. Pohnuli se mu Straggler, si jinak nic nedělá, to je dobrý, to je hezký. Objective completed, no to jsem nestihl, ale... Až na některé HKP pele. 24 ztrát Finové, 10% Němci, 0... Jo, to bylo všechno finský jednotky. Sokrát jsem měl pocit, že jsem tam měl i nějaký Němce. No očividně ne, anebo Němci neměli žádné ztráty, ale to mi přijde zvláštní, takže Oděsa příště, jo. A pozor, Oděsa, centr, anebo limitovat ztráty. No, tak to zvlášť já umím limitovat ztráty, dobrá. Tady žádný strategický plán není, nějaký nehistorický, anebo možná už ani nemám šanci udělat, protože jsem někde něco nesplnil, možná. To je asi celkem jedno, důležitý je, že nás příště čeká Oděsa. Na 21 kol! Čím dál tím delší.